František Řezáč se jmenuji, pracuji v ČES Trading na algo tradingu na energetických burzách. Nicméně tahle přednáška není nic, nemá nic společného s mým zaměstnavatelem. Hlavně ilustrační obrázky kokainu nějak nesouvisí s ČES Tradingem. A cílem té přednášky, která je si moje osobní, není ani tak předání nějakých zkušeností nebo prohlubování nějakých znalostí, jako spíš vzít věci a ukázat je v takovém hodně, nebo důvěrně známý věci a ukázat je v takovém hodně zvláštním úhlu pohledu, který by vás mohl nějak intelektuálně stimulovat. Než se pustím do tohodle oblažování, tak bych si s vámi potřeboval opračit takový téma, který jste pravděpodobně měli na vysokých školách, ale možná po tolika letech už bude trošku zarezlý, takže pojďme si to oprášit. Co jsou to samodetekující a samoupravné kódy? Ty vstupují do hry, když posíláme nějakou zprávu po nespolehlivém kanálu. Co to znamená? Že během přenosu té zprávy v tom kanálu se může část té informace změnit. Takže dejme tomu, když máme zprávu binární 1101, pošleme ji po nespolehlivém kanálu, tak se změní třetí bit a na konci se změníme 1111. Co s tím? To úplně jako nechceme. První, co si řekneme, tak to tam pošleme dvakrát. Přijde to dvakrát, porovnáme podoby těch dvou instancí té zprávy a řekneme si, jsou stejný, tak to přišlo správně, nic se nezměnilo, nic se neskazilo, jsou rozdílný, tak tam asi někde bude chyba. Ale nevidíme, kde ta chyba je, protože jednou je to tak, po druhý je to jinak. To znamená, že pouze jsme detekovali zprávu, čili to je v podstatě příklad, samodetekujícího kódu. Můžeme jít dál, můžeme teda poslat třikrát a když se tam stane jedna chyba, tak je, že ve dvou instancích té zprávy ta chyba není a ve třetí instanci ta chyba je, tak si řekneme, tak to asi opravíme podle těch dvou stejných instancí té zprávy, což je samoopravný kód, nebo což je příklad samoopravného kódu, který má jako jedinou nevýhodu, že je tam obrovská redundance. To prostě musíme to poslat třikrát, aby jsme detekovali jako jednu chybu. Tohle to řeší několik různých kódování. Takový nejstarší a nejznámější jsou Hemingovy kódy, kdy tady jsem si udělal nebo připravil takový příklad. Ty čtyři bity z předchozího slajdu zakódujeme pomocí sedmi bitů, nějakou maticovou matematikou. A opět, když přijmeme zprávu, ve které je jedna chyba, tak Hemingův kód při dekodování počítá takzvaný syndrom, který je tady ukázaný. Když je syndrom nulovej, tak zpráva doběhla v pořádku. Když je nenulovej, tak syndrom ukazuje přesně na bit, který byl změněn z původní zprávy. Mluvil tady o tom Luboš, já děkuju. Máme hezký úvod. Tak, proč se to dělá? Protože je to mnohem menší redundance než to strojení. Je to čtyři bity ze sedmi nesou skutečnou informaci, takže redundance mnohem menší. Great success. Tady udělejme jakoby tlustou černou čáru a pojďme se podívat na něco. Pardon. ještě jeden slide. Co je zajímavé na Hemingových kódech, je geometrická interpretace, která se v akademickém slangu nazývá navlékání kódu na krychly a spočívá v podstatě v tom, že z těch kódových slov uděláme nějaký prostor, kterým funguje nějaká metrika a určíme si v něm nějaký body, které jsou validní zpráva. A my, když interpretujeme to, co nám přišlo, tak v podstatě vidíme, kde tady v tom prostoru to, co přišlo, a
buď, že to je ten validní stav, anebo vidíme, jak daleko od toho validního stavu to je. Ten prostor se jmenuje Deamingův prostor a ten koncept prostoru i metriky jsou velmi obecně aplikovatelné koncepty. Tak, dám tu s tou černou čáru a podívám se na zdánlivě něco úplně jiného. Úplně jiného. Pohleďte tady na pracně vycucaný, vypocený kód, na kterým není zvláštního vůbec nic. Nějak to počítá obsah kružnice. Teda. A zdánlivě jediná zajímavá věc je, že je tam chyba, je tam opomenutá deklarace proměnné. Čím díl se na to budete koukat, tím větší úžas by to ve vás mělo vzbuzovat. Takhle triviální věc. Za prvý, kompilátor se nezastaví na první chybě, jako všechny vaše programy. Jo? Pokračuje dál, jako nezaparuje a nevzdá to. Pokračuje dál a i ten další výraz, který je taky podtržený červeně, tak je rozparsovaný, jako kdyby ten kompilátor věděl, co jste chtěli udělat. A to už nemluvím o tom, že vlastně všechny další funkce, celá ta klása, nejsou nijak ovlivněny. Je to jako kdyby tam ta chyba vůbec nebyla. Jako kdyby ten kompilátor věděl, co jste chtěli udělat. A ono to tak jakoby skutečně je, on vám i poradí. On vám řekne, hele, definuji si tady proměnou. A vy jste se měli začít ptát, jako jak to ví, jak to může vědět. A on, ten počítač si sám nic nevymyslí. Jo? Jediný, co v tom je, je, že v tom kódu je dostatek redundance na to, aby ten počítač vydedukoval, co vlastně jste chtěli udělat. Ta redundance, která je tady v tom, nebo která je ukázaná tady na tom, je dost podobná tomu navlíkání kódu na krychlo. V podstatě je daná tou syntaxí. Vy máte nějaký parsovací nebo seznam parsovaných tokenů a vy se to snažíte navlíct na tu syntaxi tak nějak, aby to sedělo a vidíte, kde co je, nebo jaký stavy jsou, jako, jak vzdálený od něčeho, co je dovolený. Tak, mohli byste říct, že tohle je trivka, tohle to umějí všechny IDčka, tohle to umějí všechny IDčka už jako 20 let, přijde vám to normálně, to úplně prostě, proč bychom se o tom měli bavit. Proto jsem se tady připravil takový příklad toho, co nám přinesla nejmodernější Java a všechny nejmodernější technologie. A to je, jak vypadá hláška kompilátoru, záměrně rozostřený, je to jako reálný kód z našeho projektu. Co udělá kompilátor s tím, když máte spoustu lampt, to je nějaký reaktivní stream, a máte tam spoustu lamp, máte tam spoustu inferencí. Ten kompilátor jednoduše nemá dostatečné množství redundance k tomu, aby dokázal identifikovat, kde tady v tom je chyba. V tomhle tom je jedna drobná chyba. Kompilátor nemá šanci určit, kde ta chyba je, tak vám to prostě potrhne na ruce pryč a oprav si to sám. To znamená, že to vrací se nám to. Jo? Není to vyřešený, ono se nám to jako vrací. Takže my můžeme opravit náš příklad tak, jak nám to navrhoval kompilátor, deklarujeme proměnou a říkáme si, dobře, a kdybychom chtěli přijít nějakou redundanci jako další, která by nám pomohla nebo tomu kompilátoru nebo tomu počítači, identifikovat, jestli jsme udělali nějakou chybu, jak to můžeme udělat. Mně dochází čas, ale není prd. Protože co ve skutečnosti to programování je akt komunikace s počítačem. My počítači sdělujeme nějaké sdělení tím kódem. A my už jsme chtěli jakoby
dát nějakou redundanci navíc, aby on nám mohl říct, jestli to sdělení přijal správně. A my ty redundance máme. A je to dobrý matroš. Jak je všeobecně známo, tak na všechny důležité a zajímavé věci existuje vtípek buď v Simpsonech, v XKCD, anebo ve Stopařově průvodci galaxií. Ten citát naráží na to, na takovou vlastnost skutečnosti, že skutečnost je to, co je. Nepotřebuje žádný komentář. Všichni tady sedíme, rozlíneme se okolo sebe a vidíme, co je. Skutečnost prostě je. Vlastně jakýkoliv tvrzení navíc o té skutečnosti, jakýkoliv tvrzení navíc o té skutečnosti, je redundantní. Když řeknu, že Lukáš má červenou mikinu, tak je to redundantní, protože všichni jako vidíte, v čem je oblečený, a já to řeknu navíc. Já to řeknu prostě navíc. To navíc. Stejně tak v tom programování můžeme říct, hodnota proměnné radius squared bude někde mezi minus 2/63 až 2/63, což je z nějakého důvodu, na to máme to nejkratší sdělení, jaký může být. Napíšeme tam slovo long. A nebo můžeme taky konstatovat, že plocha jednotkové kružnice je 30/14. Prostě jo, samozřejmě, to jsou věci, které tak jsou. Jako proč chcete říkat jako navíc? Děláte to proto, že, nebo jak o tom můžete uvažovat, je, že to děláte proto, abyste, protože pravdivý tvrzení může fungovat jako kontrolní redundance vašeho sdělení. Když řeknete, že když uděláte chybu a řeknete, nebo řeknete nepravdivý sdělení, jako že radius squared je ne minus 2/63, ale minus 2/31 až 2/31, tak počítač vám řekne, hele, počkej, to neříkáš pravdu. Říkáš pravdu. A protože neříkáš pravdu, a myslím si, že ty chceš říkat pravdu, tak v tom sdělení pravděpodobně bude nějaká chyba. Jo, někde se tam asi vyskytla nějaká chyba. Tady u toho je zajímavý se zastavit u toho, co je vlastně pravda, co je vlastně jako pravdivý sdělení. Ono na to, že ten termín v podstatě chápou děti ve školce a máme pocit, že ho máme zcela internalizovaný, že víme, o čem mluvíme, když říkáme slovo pravda, tak úplně není. Doporučuji přečíst si nějakou filozofickou esej, která dělá úvod do teorie pravdy, protože existuje několik různých konceptů pravdy, které mají všechny nějakou, které jsou nějakým způsobem rozdílný. Nicméně v programování se nás týká hlavně pravda skrze Carey Howardovu korespondenci, která ukazuje semantickou ekvivalenci mezi programováním a logickým dokazováním. Velmi zjednodušeně v podstatě asi se dá říct, že datový typ odpovídá v logickém dokazování tvrzení a program je jeho důkaz. Ale to se asi musí Haskell Carey obracet v hrobě, když to takhle řeknu. Ale aspoň tady načetávám nějakou mapu. Tak, co chci říct? Chci říct, že redundance v programovacím jazyce je trade-off. Měli bychom se k němu stavět v duchu inženýrských principů, to znamená ne si říkat, co je dobře a co je špatně, ale jako kdy můžeme nějaké výhody vyměnit za nějaké nevýhody. Nějaké výhody, které jsou pro nás důležité, za nějaké nevýhody, které pro nás zrovna důležité nejsou. Ale to B, co k tomu musíme říct, je, že řešení toho trade-offu máme všichni vrozený. Protože programovací jazyk je pořád jazyk a jazyk jako takovej je formou a prostředkem komunikace. A ta komunikace se rozvíjí celý život a je v ní obsažena naše identita, naše veškerá historie. A to se strašně overriduje v nějaký inženýrské disciplíně. Můžete se postavit
k tomu jako Jan Hus a říct, mluv pravdu, braň pravdu, uč se pravdě. Ještě nevím, kolik toho tam s tou pravdou měl. Slyš pravdu. A nebo to můžete vzít jakoby ze strany jiného českého myslitele a říct, jenom idiot nemění názory. Ale problém je v tom, že když měníte ty názory moc často, tak narazíte na to, že musíte neustále updateovat ty tvrzení, které jste jako říkali, aby pořád jako souhlasili s vaším aktuálním názorem. A rozšířit tady tu komunikaci, tady ty změny tvrzení ke všem něco stojí. A to vás jakoby bude penalizovat, to vás bude penalizovat. Všechno asi. Já jsem strašně přetáhl. Thank you.